Sednul jsem na to na autobus, dojel jsem prostě ty vole až do Liberce, naběh jsem tam, pořídil jsem si to ty vole v nějaký ty vole pěknější edici, dovez jsem si to domů, úplně zmáčený ty vole, ale byl jsem prostě doma už někde ve tři odpoledne. Nainstaloval jsem to tam a ty vole z fleku jsem tam natočil tu první epizodu. A dneska ty vole má na autobu 1,1 milionu zhlednutí a je to vole nejsledovanější video, co jsem kdy natočil. Prostě... Jo, jasný.